Čau, ahoj, já jsem Blahis a dneska by bylo video o 15 nebo 20 faktů o mně. Jsem Tomáš Blaha, je mi 16 let. Pohoda, ne? Že rodina, takže mám taťku, mamku, ségru, babičku, dědu a tak dále. Takže klasika. Vztah zatím žádný nemám, ale možná bych chtěl, možná ne, nevím, jak kdy. Do Zlína na gastro, tam se učím vařit, takže zkouším, ne? Se mi líbí holky, no tak asi hnědovlásky a blondýny. Hraju fotbal, florbal, jak kdy, baseball třeba. Prostě je to různé, ne? Strach asi snad, možná, nevím. Takový ti duchové. Nevím jak kdy. Když jdu třeba je 10 hodin a už je prostě tma, tak nevím, chodí takový ti tuláci a ti můžou normálně bodnout a nevím. Nepiju, nekouřím, ani nefetuju. Mám psa. Měl jsem takové ty osmáky. To asi všechno. Největší úraz jsem asi neměl nějaký moc velký, ty klasické noha, kotník a tak dále, vždycky něco zlomeného nebo tak. Takže díky, že jste se podívali na tohle video a když tak hoďte tam like, odběr a jestli chcete, tak napište do komentářů nějakou challenge, jestli bychom tam měli hodit něco s někým, někoho si pozvu a hodíme tam nějakou challenge. Čau, ahoj.